Závěrečné kolo noční hasičské hlučínské ligy ve Vřesině bylo zahájeno ve velkém stylu. Takže jsem rád, že právě 13. poslední kolo noční hlučínské hasičské ligy probíhá u nás ve Vřesině. Naše soutěž se snaží každý rok pyšný tím, že začne nádherným ohňostrojem, to, aby jsme pro ty lidi taky něco udělali, ať to není jenom jako o hasičském sportu. Poslední čas ohňostroje tkví v tom, že zapálí vatru, tak aby se lidi mohli přijít trošičku ohřát a měli z toho i děti něco. O poslední body do tabulky přijeli bojovat ženské a hlavně mužské týmy sborů dobrovolných hasičů. Takže že si nastartoval, dámy a pánové, je to tady. Sjel se nám tady 50 manšaftů zatím, je to v kategorii muži a ženy. Máme tady dokonce i dvě družstva ze Slovenska, které budou startovat, jsou to naši kamarádi Nižné Ružbachy a Hliník nad Váhom. Organizátoři připravili nejen pro soutěžící perfektní zázemí. Pro případné prokřehlé diváky hořela po celou dobu soutěže velká vatra. Výkony všech družstev byly velmi vyrovnané a tak výsledky nebyly do konce soutěže zcela jisté. Ten ročník noční hasičské hlučínské ligy vyhodnotil velice kladně, je to parádní soutěž, je tady plno adrenalinu, konkurence, týmy jsou mezi sebou hodně našlapané, ani dnes není nic rozhodnuto, takže až opravdu po dnešním posledním kole se rozhodne, kdo bude vítězem a kdo bude na prvních třech místech u dvou kategorií. Liga podle mě je velice dobrá úroveň, zdar by se mohlo příští rok ještě přihlásit další manšafty, uvidíme, co bude. Tak, letošní rok se nám moc nedařilo, měli jsme tam pár nevydařených pokusů, ale letos, nebo teďkom ke konci, už to vypadalo dobře, takže jsme na svém standardu. Samozřejmě, příští rok se budeme zase účastňovat noční hlučínské hasičské ligy. Já myslím, že rok byl určitě lepší než loňský a pro závadu skončí určitě líp než ten loňský. Mohlo být lepší výsledek, si myslím, protože 14 by tam měla být. A uvidíme, na co to bude čas stačit, no, snad na vítězstvo. Celkovým vítězem se po vyrovnaném boji stal sbor dobrovolných hasičů ze závady A s celkovým počtem bodů 194. Druhou příčku vybojoval tým hasičů ze Služovic a třetí skončila v Řesina A. Letošní rok zase bylo trošičku krásnější v tom, že nás pomohlo hodně sponzorů. Je tam CRSnet, restaurace Mike a spoustu dalších, Chlebiš a tak dále, Elektropaskuda, takže my jim moc děkujeme a doufáme, že příštím roce se s nimi můžeme zase spolehnout. Já bych jim chtěl moc poděkovat za to, že už měsíc dopředu se zhaněli, před 14 dny už objednávali masičko, celý týden na to makali, dneska si vzali všichni dovolenou a od rána tady poctivě makali, vytvořili perfektní prostředí, věřím, že i perfektní atmosféru, i to počasí jim vyšlo, nebo teda nám vyšlo. Ta účast diváků i sborů, že je tady 50 soutěžících sborů, o něčem vypovídá. Nemám více slov, prostě perfektní. Z Řesiny Lenka Racko.